Čau lidi, nový Pokémoní vlog. Začínáme v Praze před hotelem, ale ještě se tam na chvilku vrátíme. Já se trošku jsem se roztekal, ale důvod, proč jsme zpátky na hotelu, neboli ještě jakoby točím to před, samozřejmě jsem venku, tak, jelikož mě vyhodí za chvilku, tak dámy a pánové, jdeme otevřít úplně novej Silver Tempest Booster Box a jdeme ho na dnešním videu společně otevřít, takže tady plesněte like a já jdu vzít první dva peky, který tady vidím a jdeme si je společně otevřít. Kámo, reverse a non-holo, OK, tak tady máte když tak kód, to je dobrý světlo, tak, a další, reverse, yes, je tady lens, kámo, OK, nice, a jelikož je tady tak dobrý světlo, a ještě neklepe uklízečka, co si myslím, že za chvilku zaklepe už, a nemám ještě zbolený věci, a nemám daný gatě, tak, ještě stínem jedno. Tady nic nebylo, kámo. Čtvrtý, tady mě to baví. Otvírat na hotelovém pokoji, kámo. Počkej si. Jo, je to tam je. Radiant Alakazam a pak je tady Ho-Oh-V, kámo. OK, tohle byl dobrý pack. Tohle byl velice dobrý pack. A dámy a pánové, pokračujeme dál. OK, už jsem zase venku z hotelu a nejsem tady sám. Čau kluci, zdar, jsem tam, dá se říct, že snídal, měl jsem tam jídlo, jak jsem tam chilloval, volal jsem a najednou, hej, čus, a už jsme dali fotku, no a tak jako, hele, točím zrovna Pokémoní vlog, tak proč to nedat, jo, hele, tak vyberte, jediný kritérium, pokud, jako jsem jim to řeknu, to i vám, pokud tam bude Lugia Aldar, tak byste to rád nechal jinak, okay. Jinak, klidně, otvírej taky, vem si rovnou, okay, taky, ať to máte naraz a pak když tak ukážete, okay. Co tam bylo. já to nemám. Já mám to otevřu. Kolože? Takhle, dívej. Ples, to máte pět super, to bude. Dobrý. No nebo takhle. Tak dívej. A tady je černý kód, OK, tam nevím jaký je. A je tam bílej, aj to škoda. A ty jsi říkal, že víc sleduješ po keše a ty zase víc Bravko, že? Yes. OK. Ty zál karty gají, taky zkušeně. No, tak no a trošku bylo, já už jsem to ono. A tam něco je, kámo, tam něco je? OK, je tam Regidragovéčko, OK. Okay, to tady nic. Musíme ukázat. OK, tady byl Regidrago. Hír. A tady nic. Tady nic nebylo, ani reverska, nic. Tak hele, kluci, ještě jeden. Pojďte lupnout ještě jeden. Já beru z Lugii. Kam se mi toho neotvíral. Vytáhněte mi Aldar Lugii a budu spokojený. Taky zase. Zase bílej kód. Doufám, že to dělám správně. Já bílej je špatný, černý byl předtím. Dobrý. Tak, tady máte kódy. A co tam máme? Nic zajímavého. Bylo tam holo? Pau, bylo tam holo, OK. Kluci, je to vaše, každý dva peky, doufám, že máte radost. No a já fičím dál. Děkuji. Tak čus, zdar, mějte se. Čau. Čus. OK, jsem na hotelové recepci. Měl jsem checkout asi před 4 hodinami, až jsem tady stříhal video. Nicméně, říkal jsem si, už hrabu v baglu. Mohli bychom otevřít nějaký peky i tady? Ty krásu, a chytl jsem jich 5, to nevím, jestli tady zvládnem teda, ale jo, jde mě otevřít tady. Tady na mě všichni čumět, protože jim tady začíná nějaký večírek nebo co, tady úplně přibylo mega moc. Kámo, tak dneska nám to na full arty docela jede. Worker. Hustě. OK, tady máte kód a uvidíme, jestli to otevřeme všechno. Jinak prostě jo, tady pro lidí, bar, ale prostě mě to začalo bavit tady, ty, jak jsem vám říkal, tyhle série a hecuju všechno. A tady je holo klasický. Tam nějaká ta energy, či toto je. A jedeme dál. Silver Tempest. Bouchejte mi tady, prosím vás, teďka. OK, Lugia Véčko, kámo, tu ještě myslím nemám. Pěkně, nazdar. Ještě máme V, stará klasický Véčko jsme neměli. Takže krása. OK. A ještě, hele, otevřeme to všechno. Ještě dva peky zvládneme a pak už vyrážím ještě do centra natáčet další video, už je 5 hodin, myslím, jo, 5 hodin, takže už tady docela začíná být tma, proto i takový horší světlo tady už, protože už tady svítí jenom nějaký světýlka někde. OK, tohle bychom měli a máme tady poslední pečando. Každý dívá, co jde kolem. Nic, zvládám to, easy. OK, tady nic nebylo, otevřeli jsme 5 packů v lobby a pokračujeme dál. OK, dorazil jsem do centra, tam je Koloseum, tady je Karlštejn, já to asi nevidíte, a tam je šikmá věc v Píze,
No, nejde to asi, dělám si samozřejmě srandu. Tady jsem u Rudolfína a jdu směrem k Pražskému hradu, protože tam jdu natáčet Broulový video. Akorát teda bych to chtělo trošku zesvětlit a mám tady samozřejmě ještě sebou dva pečíky, který tady otevřeme. Ale chci to s nějakým výhledem, ty krása. Tak počkejte. Dáme to tady. Tady byste ten hrad teoreticky mohli vidět za mnou. Přesně tam je, vidíte ho? Tak ho vidíte. Let's go. No jo, ale teďka nám jde samozřejmě o karty, že jo? Takže jdeme na to. Mi tady možná bude lítat, nevadí. Už to letí. Jdeme na to. A vidím bílej zezadu. A je tam aj reverska. OK, tady máte kód. Tak. To tady přidržím, ať to nelítá. A mám tady ještě jeden pack, vzal jsem náhodně další dva z boostru. Uvidíme, jestli druhý bude mít štěstí, nebo nebude. Pio, reverse! A nic tam není, je tam viktyňák, takže jop, tady máte kód. Jestli se to zaostří, ano. A já jdu tušit Broul a pak se uvidíme někde dál. OK, nacházíme se na Václavském náměstí, zrovna jsem hrábl zase do váglu a vytáhli jsme krásně každý art. Tak když už jsem tady a dotáčel jsem tady ještě Broulový video, tak to natočíme po keše rovnou i tady a pak už vyrážím pryč. Takže poslední 4 packy v Praze, třeba tam něco dropne, tak uvidíme. Ještě tady byli nějací typci předtím, ale už zdrhli, tak jsem si říkal, že to mohli otvírat aspoň oni. Ale tady nic není, takže první pečando, bohužel nic. OK, jdeme dál. Tak. Máme tady Vulpixáka. Jo, všichni čučej, furt do kamery, kámo. A tak co, dobrý, jdeme, dělá se mi to tady blbě, tam mi to lítá, no už mi to odletělo, nevadí. A pak to ještě tak vezmu, kámo, skoro něco dobrýho. Takže padlo nám tam Včko, musím teďka ty peky potom, možná odletěl až moc daleko, tak teďka ho musím dát pod ty karty, aby jsem tady nedělal borčus. Ještě to furt můžu zachránit, ale nebudu teď odbíhat od kamery, kámo. Půjdeš pro pitlík a přijdeš o kameru v Praze. Úplně bych se jako tomu nedivil. Nechám si to v ruce už teďka. Tak, jdeme dál. Už jsem se chvilku lekl, co tam bude. OK, Regie Leky VMAX. To je docela fajn drop. Ale akorát nevím, jestli už ho náhodou nemáme. Já mám pocit, že ho máme. Protože nám padl z toho openingu úplně poprvé doma, co jsme myslím dělali. No, stále tady v tom boxu může být nějaký alternator. Tak, už se mi to rozhodilo v ruce, poslední pack. Reverse a je tam non-holo. OK, takže tady ještě máte kód a já se s vámi loučím od Václavského náměstí, kámo. A ten pack je fuč. Ne, vidím ho. Tak ho společně aspoň zvedneme, jo? Čumte na to. Mám ho. Dobrý. Neudělal jsem tady bordel. Tak, dámy a pánové, mám podepsáno. Jsem momentálně ve skladu, podepisuju tady karty k vašim objednávkám. A mám je ready. No a říkal jsem si, že v průběhu, než se dostaneme pryč, tak tady ještě v rychlosti otevřeme taky 3 balíčky. Tak jdem na to. Oh, tady je Metagross holo, toho mám pocit, že ještě nemám, takže aspoň budeme mít do alba. A jinak je už jiný den, z Prahy jsem se vrátil včera nebo předevčírem, ale zítra nás čeká pokračováníčko. Ojojoj, pozor, trainer galery Passimian, kámo, tak toho ještě taky nemám, pecka, a potom je tam non-holo Armaldo. A ještě tady mám i třetí pack nachystaný, a to je Vulpix. Tak pojď. Že by? Do třetice něco dobrého? Oj, tak ne, jenom je tady Radiant Serena a poslední. Hej, jdem ještě jeden. Ještě jeden pack. Už to je toho bouchl. Už jsem tady. Rozbaluju další. A jdeme na to. Manholo, nic. Zítra třeba otevře něco lepšího, ale pro vás to bude jenom pár vteřin střihu. Čus. OK, dámy a pánové. Už se blíží to, kvůli čemu tento vlog víceméně nejvíc je, tak je kvůli Silver Tempest, který tady dneska otvíráme, ale dneska odpoledne k večeru vyrážím pro tu zásilku, na kterou čekáte, takže otevřeme jeden pack a jdeme potom na cestu. A je tady něco? Ne, je tady non-holo, takže asi se uvidíme tam!
OK, dámy a pánové, takže už jsem na místě, jsem u Olympie v Brně a je tady se mnou David. Čau, Davide. Čau. Máme tady docela zajímavý nákup. Já tohle takhle jako často věci dražší nenakupuju, ale co jsi mi to přivez, prosím tě? Hele, máš tady 3 Evolution booster boxy, tak yes. Doufám, že tam něco padne. Yes. Dámy a pánové, koukejte na to. Chtěl jsem si pořídit vlastní Evolution booster box a David měl 3. Takže jeden si schovám, druhej rozděláme někdy společně na kanále, takže jsem si říkal, proč je tam i nějak jako nabouchlej lehce, tak jsem si říkal, no tak ten se nebude schovávat, že jo, ten je takovej trošku naťuklej, tak ho společně někdy otevřeme, takže druhej je pro nás všechny na kanál, no a třetí půjde ke kámošovi, takže to máme takhle, 3 boxíky, jo, je to spíš taková investice tenhle box, když si chcete schovat, než nějaká sranda už, je to tak, je no. To tak, je no to a tak. Dokonce David, ještě pojď blíž, ono tam si nejdeš moc vidět, tak David ještě donesl peky svoje, já to tady zatím odložím a hnedka vám to ukážu. No jinak, já to Davidovi samozřejmě normálně platím, ale k tomu mu ještě dávám Silver Tempest, který chtěl právě jako za to taky, takže jsme se domluvili zhruba na nějaké částce, kolik to stojí, takže to máš tady. Díky. A potom David zjistil, že jsem to vlastně já, to bylo docela vtipný, tak říkal, já klidně něco otevřu jako na video. No, tak donesl Evolving Skies, a evolutiony rovnou taky. Docela evolutionový mák, jako bych chtěl jenom říct. Takže, jak to budeme otvírat? Budeš to otvírat, nebo jak ne, to pojede? Sám, to mám otvírat jenom já, jako. Jo, už ti to mám otevřít. OK, na video takhle. Jinak, kdybys nevěděl, tak v tomhle videu celý díl otvírám právě Silver Tempest taky. A tady mám rozdělaný booster box. Tak potom, tady potom, jak otevřu toto, tak dám nějaký peky, to by ať otevřeš ty něco na video, aspoň okay. To dáme tady takhle. Jak peky, můžu to normálně trhat? Nebo? Jo, dobrý. Tak jo, dámy a pánové, to jsem vůbec nevěděl, že dneska tady bude. Otvíráme Evolutions. To ti asi budu dávat i to. A pojedu rovnou, nebudu dělat card trick. To bychom tady zmrzli. A máme tady Reverse Voltorb a potom je tam Raticate, Parchant. Co kody, schováváš, neschováváš? Ne, karty jsou tvoje. Ne, to ne. Když tam nebude Umbreon, VMAX, tak jsou tvoje. Tak, tady máte i kód, protože David ho prej nezbírá. Tak, a jedeme dál. Evolving, mně se to vždycky pletlo, když jsem točil videa, jo, tak se mi to mega pletlo, protože Evolutions a Evolving, furt jsem to říkal jinak, já vím, že mě lidi opravovali v komentářích. Tak, dámy a pánové, mám tady další a je tady ponitka a... Kámo, to si děláš srandu! O, dobré. Počkej, tak to není moje, to ti musím nechat tohle. Jo, tak... Do prčic! Dámy a pánové, To se mi nestalo ještě. Ne, počkej, jednou se mi to stalo. Je už taky jednou. Počkej, to je fakt tvoje tohle, ale to si nemůžu vzít. Hej, tak. Že mi tady jsou pek tady s tímhle. Kámo. Tady, dámy a pánové, máte kód. OK, dámy a pánové, pokračujeme. Máme tady Evolving Skies. Hej, teď ještě otevřu. Alternate Art Umbreona. To je to totální. Gol. OK. Tak. Card trick. Nedělám, tady dám pryč tohle, ať nevidíme kód, ať se nepřekvapíme rovnou. A dámy a pánové, jedeme na to reverse a pak je tady non-holo Sharpedo. OK, tak tady se to nepovedlo. Tady se to nepovedlo. Máme tady ještě jeden Evolving Skies a pak tady máme jeden Evolution. Tak jdeme na to. Tak, tady někdo vyjíždí autem. Máme tady Dino na začátek, doufám, že to nějak normálně vidět, takhle a ne, je tu non-holo, je tady pincír, takže tam nám nic neskočilo. Tady máte kódy na Evolving Skies. OK, dámy a pánové, poslední Evolutions. Jdeme na to. A tady je zelený normální kód, takže tam může být reverse Charizard. A teď bych se podělal, kdyby tam byl. Nidorino reverse a Starmie, takže to je hotovo a máme Charizarda. OK lidi, tady ho máme. Já jsem vůbec nevěděl, že něco takového dneska neuděláme. Tak přeber ho. Díky. Otevřel jsem Davidovi Charizarda, chápete to? Tak to je úplně gol tohle. No a já, jelikož tady celý video otvírám Silver Tempest, tak pojď taky něco otevřít, když už tě tady mám na video. Lidi to vždycky mega baví, když to otvírá někdo jiný než já, jsem si všiml. Vždycky, když to takhle někomu dám, tak rozděláme buba naraz. Klidně nedělej card trick, normálně to rozškubní. Ještě mi tady v tom boxu nepadl alternate art, takže stále by tam mohl nějaký být. Čínáš, ukáž.
Mrzí ruce. A nic tam není, je tam non-holo. Dobře, tak teďka já. A ty krásu, taky non-holo. Tak ještě jedno kolo. Tak a je tam reverska. A nic tam není, bohužel. A teďka já. Uvidíme, jestli tam mám dobrý kód nebo ne. Revers a zase non-holo. Nicméně ten zbytek už otevřu někde jinde, protože to je strašná zima. OK, dámy a pánové, už jsme na našem klasickém otvíracím místě a je to tady. Máme doma. Je to hustý. Samozřejmě, jak jsem říkal, jeden budeme mít snad brzy na otvírání, jeden si schovám a jeden bude putovní. No, dámy a pánové, mám z toho radost, takže snad tam bude něco zajímavého. Otevřeli jsme Charizarda, kámo, prostě na parkovišti. Nechápu. Nicméně mám tady pár packů ještě, který jsme neotevřeli. Tak bych je chtěl asi už v tomhle videu s váma to otvírat. Tak se na to rychlostí světla vrhnem. Tady nic není. Tady máme Superior V, ale to je jako trainer galerie, OK. A zde nic, máme tady non-holo. A Candice, kámo. Let's go, duhová Candice, ta by mohla být fajn. Akorát bych stále rád ten alternate. A Medicham holo. Tři poslední peky. Oj, Gardevoira, to už myslím máme. A je tu holo Dragapult. OK. A reverse Smeargle. A potom je tady non holo. Tady když tak pro ty, kdo hrajete TCG online. No a dámy a pánové, je tady úplně poslední pek boxu. A já si to teď nevybavuju. Full art jsme tam měli jenom tu Candice. A možná jsme tam měli jednoho trainera vlastně. Ale alternate tam nebyl, kámo. A je tady Bryxen, Trainer Gallery a Articuno holo, takže tady jsme bohužel neměli alternate art. No OK, dámy a pánové, tohle je z dnešního openingu vlogu všechno. Pokud se vám video líbilo, pleskněte tam like a pokud tu bude hodně lajků a komentářů, tak si třeba brzy otevřem tohle, protože jo, už je to natrlej, prostě je takovej zmášnutej, takže myslím, že se hodí přesně na to. Merch máte když tak dole v popisku videa, kdybyste mě chtěli podpořit v tvorbě a pořídit si třeba něco na Vánoce. Děkuju vám moc za podporu, no a uvidíme se příště, tady koukněte na ostatní videa a čau čau!